můžeš skákat teď? Proč to říkáš? Proč to říkáš, ne asi? No abyste nebyli překvapení, že jsem vyskočil, ne? Ty vole, on vyskočil, co budem dělat, do píči? Vetroška si někdy v životě na Velikonoce šupat holky. No jasný. Tam se chlastá jak svině na vesnicích. A ti vždycky ve dveřích dáš tam prdlu. Tak. No právě. Ale já nepiju, že jo, protože alkohol na mě nepůsobí. No fakt, já jsem dělám prdel. Já jsem vypil třeba 18 panáků a necítil jsem nic. Můžeme testovat. Jo, tak to otestuj, vole, otestujem to klidně, vole, já se nebráním. Protože já vím, jak to dopadne, vole. Jak? Budu chodit úplně normálně, rovně. Jo. Kámo, ty mě neznáš, na mě fakt nepůsobí milion věcí, já jsem imunní vůči fakt jako i sračkám. Kamo, on je nadčasový člověk. On je antihovnamen. Víc se včera pobil na Matějský, vole, co kecáš, pičo? Nepobil jsem se. Ale to byl kolotoč, vole, to není omamná látka, pičo. Kámo, tak proč na někoho, vole, působí kolotoče, vole, a na někoho, vole, působí, vole, alkohol. Ty si můžeš vybrat, jo?